Nepozornost při parkování způsobuje velkou část všech nehod. Pojďme se proto podívat, na co si dávat pozor. Se zajetím na parkovací místo není většinou problém. Naopak problémem může být, pokud vyjíždíme zpět. Obzvlášť, pokud musíme vycouvat. Doporučujeme proto vždy parkovat předkem vozidla do silnice. Osvícenější firmy to svým řidičům dokonce nařizují. I když je v obci maximální rychlost jen 50 km za hodinu, brzdná dráha z 50 je téměř 30 metrů. Pokud se řidič nevěnuje plně řízení, tak ještě delší. Proto když vyjíždíte z parkovacího místa, tak se pečlivě rozhlédněte a dejte přednost nejen vozidlům, ale také cyklistům. Přehlédnutí cyklisty nebo chodce je překvapivě velmi snadné. Obzvlášť, pokud vycouváváte a nemáte moderní senzory a kamery. Problémem může také být, když vás pouští řidič jedoucí ve vašem pruhu, a ne ten v protisměru, do kterého můžete částečně najet. A to i když do tohoto pruhu nechcete přejet, ale proto, že při vyparkovávání si musíte najet, abyste nepoškodili ostatní zaparkovaná vozidla. Jeden problém při zaparkování přeci jen zmíníme, a to nedání blinkru a rychlé brzdění pro zajetí na volné parkovací místo. Správně byste měli dávat znamení o změně směru jízdy, aby ostatní věděli, co se chystáte udělat, jet pomalu a před vjetím na parkovací místo zkontrolovat zrcátka.